Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou CZ. Pokračuju ve vyhrabávání starých záběrů, který jsme doposud ještě nezveřejnili, a starých videí, co jsem ještě za ty měsíce, co je mám natočený, jsem nestihl zestříhat. Dneska je to další z nich, takovej spíš příběh o tom, jak Mat a Pat stavili domeček nebo vysvobozovali starý krám ze zahrady. Ten auták, co uvidíte, mimochodem se ještě k Martěvi Snídalovi z projektu Mazda Gentleman dostal vlastně poměrně bizarním způsobem, ale na to si počkejte, to se v tomhle videu dozvíte. Bylo to video ještě natáčený GoPro 7 Hero Black. Omluvte prosím trošku sníženou kvalitu zvuku. Ano, GoPro 7, víte, pár dní zpátky nám ho přejela ST200. Takže rest in peace GoPro 7. Kdybyste nám chtěli pomoct k nový kameře, tak vás uvítáme na Patreonu. A mimochodem, fakticky 3/4 z vás, co na nás koukáte, furt ještě nemáte na tomhle kanále odběr. Tak pokud chcete pomoct tomuhle kanálu růst, dejte nám odběr a až to video dokoukáte a bude do vás bavit, dejte mu palec nahoru. No a teď příjemnou zábavu. No, přátelé, tak na tenhle kšeft to chtělo brokovnice. Jejda. No, nicméně slíbili jsme, že to odvezem. Tak to odvezem, držte nám palce. Už to tady stojí skutečně nějakou dobu. A nejsou to klíček, že bude se nám na to dostat na vlek se zamknutím tím. No, uvidíme. A teď si to video pauzněte. Do komentářů pište, co to je za vozidlo. A odpověď Mazda vám neuznám. Byť to Mazda je. Tak pojď si, láku, zaber. A, hýbe se? Mluvili jsme se? Přizvedla se. Mám tlačit teda, nebo? To ne, to teďka moc nepomůže. To musíme urvat tím navijákem. No. A pozor. To má sílu teda. No. Méně než potřebujeme, zdá se. Dobrý, kašli na to. Dobrý. Až tam málo klacek, ale to podlouží něčím. Hele, tak jinak, Marťas. Tady jednak proto, abych se aby škodolibě sledoval to na to vaše počínání, samozřejmě. To je dobrý, že tady seš teda. Ano. Nechce se tomu, nechce. Tak napni a pak uvidíme. Stoj! Pojď! Chceš na play, jo? Tak tomu dej! Pojď ještě! Kde pak? Jak Mat a Pat tahali Mazdu? Pojď! Obávám se, že pro dnešek asi vyhlásíme fiasko. Ty, jestli chceš fakt jako trhnout, tak si podsouvni a metr hopskoč. Aby se ty kurty nedostaly. No počkej, aha, vydrž. No moc chytrý to není, ale zkus to.
Stoj. Čověče nic. Spíš jako trháme kurtu, reálně. No ono to asi zmizí v napružení té kurty. Taky no. Kurtu na 20 tun. Kurtu na 20 tun, rozklubne jedna zahnilá Mazda. Tak není to lepší dát nějaké řetěz nebo něco, aby tam nebylo to pružení? Ono, ta kurta je víceméně statická. Tak, 17 hodin 48 minut. Šaráda pokračuje. No. Pojď ještě metr. Mohle ještě metr to je. To asi bude stačit, no. Tak pojďte, pane, budeme si hrát. Ale... Pocouvni a pojď ještě. Stůj. Ať zase nevyrveš to ten nosníček, že? Pojď. Dobrý, počkej, stůj. Beručka z toho vypadla. Aha, okej. Okay. Tak vás nevyletěli vosy, Fiška. To je dobrý. Ta ruška nemá tak vysoké stupeň agresivity. Tohle je japonský způsob na téma, nebo japonská varianta na téma oslíčku otřes se. To vás to dořekl, že pichla. Z toho světla zadního, no. Tak a je, že je jich tam. Ruku zákona. Jsou tam, přátelé. Jsou normálně. Ještě, že mám tak dlouhý prcák. Tak to se odbržďuje. No, mám takový pocit, chlapče, že jsme to vyšklubli až s ramenem. Nevím, vypadá to tak. Myslíš, že jako rameno zůstalo? No sehní se tam, vidíš to kolo, jak je tak mírně vyosené? Vidím to, no. OK. Tak tento vůz západní provenience, přátelé, zdá se, že už zůstane na dobro osídlen pouze létavým bodavým hmyzem, neb veškeré pokusy o jeho spásu končí nezdarem již v půli. No. Rozřežím na půlplexu a naložíme to na vozík. Dívej, Šneček, jak prchá. Jsem nasadil. Prchá, ten má tempo. Tempo. No a přátelé, nápovědu Mazda jsem vám už dal. A zbytek píšte do komentářů. A tady pan majitel. No. Je, i ten blatník je takový mírně. Mírně. A teď prosím bedlivě. Au. Chuďátko. Sáňky. Vyrobil si sáně, táto. Ono by se to dalo použít jako nějaký zemědělský nástroj, zdá se. Třeba brány. No, nicméně, je nutno konstatovat, že rameno odkráčelo spolu s kolem. A netočíme ani na jednu stranu. Jakože ani kolo toto, ani kolo přední. Netočíme se vůbec, jedeme. Ano, tady máme se. Otevírání. Jo! No vidíš to, tak bacha, pozor. Přichází archeologický průzkum číslo 52. No. Tak drží? Ano, to drží, tam je to spěra. Tady to vypadá hezky. Tak pozor, ale je zde spousta dobové literatury. No vidíš. Zdá se. Ano, v krásném stavu. Mazda 323. Uh-huh. Už jste si přečetli. A za povšimnutí stojí i ten rozdělovač. Odborným způsobem opravený. Zdá se. No.
A tam byla asi baterka, že? Tam byla asi baterie svého času, ano. Aha. Ne, další dobová, jaksi. No. Kapradí. Agregát přítomen. Baterka chytne na drs, mohli jsme odjet. Přesně tak. I po letech zachovaná barevnost. Originální. Ano, odolný to stroj. Který rok výroby to je, Marťo? 85. Tady to nevidět. Je vidět, že to je 13. A asi italský štítek, těžko říct. No, 85. rok. Japaní. Má to svého bratle, dívej. A, Ješkovi. Tam se nějaké zvířátko přišlo na večeřet. No, to asi Japonci nezrobili. Co oni? Pokusíme se zcizit vůz z roku 1985. Ano. Rychlá instruktáž. Počkej, ty plastí, kněžně. Snažím se. Budeme deaktivovat zámek řízení. Za povšimnutí stojí ambiciozní otázka měr do 8 tisíc. On už byl párkrát demontován. Jo? Někdo měl ambice? Někdo měl ambice. A jak s ním? Rychloměr, 180 km hodině. A otáčko měr do 8. Ty brďo. No. Race machine. Úzký majzl a kladivo. Úzký majzl a kladivo. Mazda SRAZ 2009, přátelé. To je před 10 lety, to žilo, tato věc. Jo? 10 let zpět. To bylo čeče před 10 rokama na nějakým zraze, mazďácky. Vypadalo to úplně stejně. Jo? Měl to pan... se jmenoval a vyměnil to za svou přítelkyni. Cože? Počkej, tenhle vůz... byl vyměněn za přítelkyni. Ty mi chceš říct, že tohle něk... cože? Ano. Jakože... Martine, pojď mi to říct do kamery ještě jednou nahlas. Tento vůz předchozí majitel vyměnil zase. Počkej, počkej. Martine, prosím tě. Ty jsi odevzdal... znovu mi to řekni? Já ne. Předchozí majitel vyměnil tento vůz za svou vlastní přítelkyni. Jako... přátelé... jak ta ženská musela být mizerná, abyste ji vyměnili za tohle? Takže počkej, ten kdo ti to věnoval, tenhle stroj, tak ten to vykšeftoval s někým za nějakou dámu. Mm-hmm. A pak ho nenapadlo nic chytřejšího než ti to, že on odevzdal svou paní, dostal tenhle stroj. Aha. A pak ho věnoval tobě. A pozor! A pozor! Ha. Komunita příznivců vozidel značky Mazda, zdá se, má zvláštní zvyky. Pište do komentářů, pokud to máte stejně. Už se nám to točí. Takže zdá se, že pojedeme na laně. Kam teda mám točit? 18:16 sem. A šaráda pokračuje. No. Pojď. Doufám, že vás, přátelé, video bavilo. My jsme to v ten večer už ukončili a Martě potom dal na Facebook Mazda Gentlemanu příspěvek o tom, jestli to auto někdo za odvoz chce, tak ať si ho vezme, a ozvali se nějací nadšenci a asi dva dny to potom ještě na tom místě vysvobozovali a ten vůz pak se rozhodl asi použít na náhradní díly. To už jsem bohužel pro vás netočil. Nicméně, dejte si odběr, ať vám neotočujou podobně bláznivé věci na našem kanále. Dejte like videu, pokud vás bavilo, sdílejte ho pro potichu oka ostatních. Děkujeme za podporu, mějte se hezky, pokud nám chcete pomoct, tak nepřeskakujte reklamy, anebo se staňte našimi patrony. Buďte zdraví a až to podmínky dovolí, cestujte klasikou. Zdarec!